Dneska se bavíme s Ivem, který je ředitelem Přírodovědeckého muzea v Praze. Ano, i toho, které stojí na konci Václaváku. Jestli si myslíte, že muzea jsou o vycpaných zvířatech a čtení cedulek, budete hodně překvapení, jakou roli má naše největší muzeum. Najdete v něm laboratoře, vědce, kteří jsou u pojmenování nových nalezených druhů, články v Nature i Science a také obrovské poklady ve sbírkách. Kdy jste tam naposledy byli? Současná expozice cílí na rozbití stereotypu o nudných muzeích. Až doposlechnete naše povídání, věřím, že tam co nejdříve zamíříte. Doktor Ivo Macek, geolog, ekonom a ředitel Přírodovědeckého muzea. Ahoj. Ahoj. Tak vítej v mém podcastu. Já jsem moc ráda, že jsi přijal pozvání, Ivo. A hrozně ráda bych se o to pobavila s tebou o tom, jak jsi vlastně dostal, jaká je tvoje cesta směrem k tomu, že jsi ředitelem Národního muzea. Pardon, ne Národního muzea, o tom se ještě pobavíme, ale Přírodovědeckého muzea. A ty vlastně pocházíš z Moravy, ale začal jsi studovat školu ekonomického směru. Můžeš mi trošku vysvětlit, jak se to stalo? No, úplně jednoduše. Já pocházím z Třebíče, což je takový městečko na Vysočině, ale správně z Moravy podle starého rozdělení českého území, tak je to Morava. Já se k tomu hradě hlásím a všude to propaguji, protože jsem na to pyšný. V Třebíči jsem studoval základní školu, narodil jsem se tam, vyrůstal jsem, to by se rozhodovalo střední škola, moje rodiče oba podnikali, takže ta obchodní akademie byla pak takovou jako cestou k tomu jakoby praktickému vyžití a učimu, takže jsem nastoupil na obchodní akademii doktora Albína Brása v Třebíči, kde jsem studoval 4 roky střední školu. No a když se pak rozhodovalo v tom takovým divokém věku 18-19 let, kam se bude dál, tak jsem si říkal, 4 roky jsem strávil tím, že jsem studoval něco nebo školu obchodního zaměření, ekonomika, nám nebyla cizí, stejně jako psaní na stroji ještě tehda, ale tady jsem spíš, tak jsem říkal, tak půjdu na ekonomku, jak se říká slangově. Takže na ekonomku, dostal jsem se na Univerzitu Tomáše Bati ve Zlíně, kde jsem studoval 2 roky a nějakým způsobem všechno vypadalo, že je to přesně nalajnováno, jakým to půjde směrem. Nicméně jsem měl vzadu takového brouka v hlavě, který mi pořád říkal přece teda, protože většinu těch věcí jsem znal z té střední školy, takže ty věci pro mě nebyly úplně nové a tím jsem viděl vlastně skladbu těch předmětů i do budoucna, což se nechci, abych se dotknul nějak jako Univerzity Tomáše Bati nebo fakulty managementu ekonomie, to v žádném případě, ale spíš pro mě jako osobně jsem to najednou bral, takže jako přece tady budu studovat další 3 roky a studovat vědu, kterou vymyslel člověk. Tak to přece ne, to přece nechci. Takže jako to hlodalo. No a jsem si řekl, tak příroda mě baví, sbíral jsem kameny asi jako skoro každý kluk nebo každý dítě. Tak jsem říkal, tak půjdu na tu geologii, uvidíme, třeba mě to bude bavit. A právě ve druháku na ekonomce jsem si podal přihlášku do Brna na Přírodovědeckou fakultu Masarykovy univerzity, kde mě přijali, takže já jsem pak třeťák na ekonomce začal studovat ještě prvák v Brně, takže to byla hodně velká divočina. A potom vlastně jsem už tak ekonomku si dodělával, protože když už se něco začne, aby se to mělo dodělat, tak jsem si dodělával pak dálkově. No a šel jsem spíš cestou těch přírodních věd, kde jsem potom pokračoval dál, ještě jsem si potom udělal malý doktorát. Takže... Jo, to znamená, ty vlastně, no vypadá to hodně divoce, ale potom se zvrhnul právě tím směrem spíše přírodovědeckým. No já bych se tady spíš jenom chtěla zeptat, nevím, jestli se s tím potkal ty, ale často lidé, kteří vlastně nemají vůbec, nevím, prostě nemají pojem o tom, co to mineralogie nebo geologie je, tak označují tyhle lidi za šutrology. Setkal se s tím už někdy? A jaký z toho máš pocit? Jasně, kdybych viděl, jakou katarzí jsem si musel projít i z řadných jako i příbuzných a lidí z blízkého okolí, kdy se najednou řekl, že budu studovat kameny, že jo, šutry, no, prostě ty byly, jako se na mě koukali, jako proč, že jsi měl studovat ekonomku, měl jsem nastoupit do banky, kde se teda mimo jiné pracoval, jsem pracoval 2 roky v bance, ještě právě při studiích, kde jsem si vydělával peníze. Tak říkali, proč prvá šutrolog? Takže mi říkali šutrolog, no a dělali se z toho samozřejmě srandu a různě si mě popichovali. Bohužel
to stigma prostě toho, ty geologie tady té naší společnosti je. Nepomáhá tomu ani seriál Big Bang Theory, když si z nás dělá srandu Sam Sheldon, protože geologie není věda. Mm-hmm. Takže nám to vlastně jako nepomáhá. Zároveň ale největší a nejznámější paleontolog, což je vlastně pod úroveň geologie jako takový, že já to vždycky říkám jako geologie, jako že jste lékař. No a paleontolog jste třeba jako třeba ortoped. Mm-hmm. Takže v zásadě paleontolog, nejznámější tím pánem geolog je Ross Geller z seriálu Přátel, což je paráda, takže všichni, když řekli, že jsou do geologie, jak jsi jako ten Ross. Takže mineralogie ještě trošku něco jiného, ale zároveň ty lidi si to nemají k tomu úplně tak jako příjemný vztah. Hodně to pramení právě z toho, že si to lidi nepředstaví, co to je, to je první věc, a druhý k tomu mají určitý blok ze školy. Bohužel to tak je, z těch 90% lidí, kterýma se potkávám denně a řeknu jim, co dělám, tak prostě vždycky říkám, to bylo na té střední, jak jsme tam museli poznávat ty kameny, anebo jsme tam točili někde krystalama, nebo prostě něco takového, což je jako škoda, protože geologie je nádherná věda a dá se o ní jako povídat zase jako pohádka. No tak ale no, ale to snad, to jsme teďka pěkně nahrál, protože teda, jak bys to učil, aby to lidi bavilo? Protože já si taky pamatuju na sbírku, vyhodili z krabice šutry a teďka co s tím? Ale já jsem třeba úplně milovník paleontologie, takže absolutní laik, ale prostě mám k tomu velmi dobrý vztah, ale ve škole to takhle přesně vypadalo. Jak bys to teda doporučil učit? Nebo jak nalákat ty lidi a ukázat jim, že ta mineralogie nebo geologie obecně není jenom to, že se koukneš na šutry a máš poznat, co to je. Já si úplně přesně zpamatuju, to přesně nevím, co myslíš. Vysypala se prostě omlácený kameny z nějaký bedínky, že jo. Ta sůl, ten halit, ten byl volízaný, protože se volizovali ty kameny a zkoušeli, jestli to není sůl, že jo. Takže to se to tak člověk drží, že jo. Dneska už v době covidový si to nedovedu představit, že by takový něco bylo. Ale tenkrát prostě ten nejvolízanější kámen jsme věděli, že je prostě halit. Takže přesně vím, co si vzpomínáš, a jako ty sbírky některých třech těch základních školách a středních prostě jsou, nejsou obnovované tak často, takže ty kameny prostě pamatují hodně. Mm-hmm. Já bych to učil určitě, mě trošku mrzí, a to není jenom v rámci geologie, že se dneska tady ty jednotlivé třeba přírodní obory, bychom brali přírodní obory, tak se strašně izolují zásadě do sebe a vlastně vypovádají se jenom jako spíš jako úcelená věc, která je jaká omezená někde a vy se učíte vlastně ten detail do velké hloubky, v zásadě ty detaily, a že se to nevysvětluje v širších souvislostech, že co to ovlivňuje a že to má vliv na něco dál. Když bych to jenom, abych to nemohl v nějakých abstraktních větách, tak kdybych řekl, že ani mineralogové si nerozumí mezi sebou. To bude stejné ve všech oborech, jako chemici, jo? Takže já si myslím, že chemice, si nemáme co vyčítat. Přesně tak, takže mě to jako trošku mrzí, protože třeba ta geologie má širší souvislosti a má velký vliv i na, jako bych řekl, i na společensko-vědní obory. A já spolupracuji s Národním geoparkem Vysočina, kde snažím udělat koncepci právě nového rozvoje směrování toho geoparku, kde právě to chci vykládat, takže ty všechny věci se vším souvisí. A to, že tam se, že to je oblast, kde se těžila žula, tak tím pádem díky tomu tam ty lidi se stahovali, protože tam byl levný materiál stavební, tím pádem formoval nejenom řeka, prostě nejenom řeka a voda, dostupnost vody nějakým způsobem předurčovali osídlování krajiny, ale samozřejmě i stavební materiál, jako dřevo, kámen. A v tomhle případě i tady prostě nějakým způsobem se vyvíjela ta oblast právě díky tomu, že tam ten stavební materiál byl. A to už má zase vliv na lidi, kteří tam přicházejí, začínají tam bydlet. Do toho to má vliv na zvěř, na botaniku, protože kameny pod povrchem mají v sobě nějaké prvky, které se uvolňují do půdy, ta půda je pak ničím bohatší, tím pádem i zase preferují třeba různé rostliny. Ty rostliny pak zase vyhledávají různé organismy, takže tohle třeba věc, kterou bych rád, kdyby se to začalo trošku víc propovat. Ono to tak dřív bylo, nebo aspoň z vyprávění starších geologů, takových různých akcích, tak vždycky ještě před takovou válkou, kdy se učili, tak říkal nám jeden profesor, bohužel už nežije, pan Petránek, tak nám vykládal. No a kluci, víte, já jsem musel splnit zkoušku, jsem musel mít z botaniky, z latiny, z francouzštiny, ze zoologie, a až teprve pak jste mohl jako dělat geologii. Což je přesně jako to, že to se vším souvisí, teď se to bohužel. A i těma možná analytickýma metodama, které jsou čím dál jako hlubší a hloubavější, tak prostě člověk, my jsme tomu říkali srandu,
na vysoké škole, že je taková šuplíková věda, že vlastně můžete mít šuplík plný kameně, můžete na tom strávit celý život v zásadě, než to celý provádáte jenom ten šuplík, než ho všechno zanalizujete všema metodama a nemusíte skoro nikam chodit. Jo. Takže tohle mě trošku mrzí a je otázkou, které je to učit třeba na vysoké škole, na střední a na základní, jo, to je úplně něco jiného, ale minimálně na ty základní, aby ty lidi trošku, nebo ty lidi, děti, věděli, že všechno se vším souvisí, tak na nějaké obecní rovině by se to mělo trošku víc propojovat. No. Mm-hmm. Ne to nechávat na konec roku, že už to není čas a pak to tam prostě naházet. Mm-hmm. Já si pamatuju ještě, že jsem měla domácí úkol, když jsme řešili vlastně krystalové soustavy, tak jsme měli doma připravovat, jak vypadají a podobně. Takže pro mě to byl vlastně jediný zážitek. Ale zase na druhou stranu, až když jsem dostudovala, tak jsem byla na vlastně na... Já nevím, kdo to pořádá, ale v Praze se pořádá každoročně několik setkání o víkendu, že se jede kousek za Prahu, protože tam jsou velký naleziště vlastně trilobitu z kamenilin. Takže k tomu jsem dostala neuvěřitelnou přednášku, včetně geologie, a od té doby já jsem z toho úplně nadšená. Doma mi leží prostě ten jeden, kterého jsem si našla, jsem z toho úplně hotová. A já si myslím, že to by hodně lidí, samozřejmě s tím, jak třeba byla, je ten starý film Cesta do pravěku, český, československý, tak vlastně to je všechno, jakoby, co může jakoby natchnout, a ten člověk samozřejmě ve škole by neměl být jediným naším zdrojem jakoby těch informací, protože tam je prostě nějaký učitel a tak dále, ale internet je plný věcí, které můžou jít vlastně hlouběji pro ty, co se zajímají, a to si myslím, že jako jenom první to nadšení probudit a ono to potom už jakoby spustí tu lavinu. Takže ono, jako aby se to učilo, protože to bychom se museli učit úplně všechno a těch informací kolem nás je strašně moc, včetně chemie. To znamená, já jsem třeba zastánce toho, aby se zase chemie tak moc hluboko neučila, protože si myslím, že to většině lidí prostě úplně zaplní mozek a zbytečně, ale umět natchnout je prostě úplně základ a potom už se spustí třeba v nějakém tom konkrétním člověku právě ten proces a jede. Mě úplně nahráváš, protože teďka my jsme otvírali stále expozice přírodovědecké, která v historické budově na Václavském náměstí, Národním muzeu. A tohle bylo přesně hlavní moto, kterým 5 let, co jsem ten projekt vedl, jsem si řídil. Je to moto, je to pořád to změnil, že to není moje, ale je to vlastně to, co si řekl, mě to řekl kamarád, ředitel Hvězdárny v Brně, Jirka Dušek, tak ten mi řekl, že hele, přece nebudeme vyučovat, my bychom spíš měli inspirovat. A to je přesně ono, takže my jsme celý moto, vlastně celých 5 let bylo nevyučovat, ale inspirovat. Přesně souhlasím s tebou, nemusí to jít do takové hloubky, do takového detailu, ale spíš jako zbudit zájem jenom o tom, že něco takového je, protože zahltit je těmi detailama, prostě ty lidi se v tom utopí a mají tomu potom averzi. Jo, je to prostě takový hraničitost, takovým tím poučováním a řeknu, já vám říkám tyhle věci, vy musíte znát. To není pravda. To musí být jenom ve chvíli, pokud mají nějaký cíl a to chtějí třeba, nevím, se dostat třeba fakticky na chemickou školu, tak je to dobrý. Ale pokud to má jenom zaujmout a nemít v sobě takový tu pachuť toho té nutnosti a tak, tak velmi ráda jakoby v tomhle tom funguji. Myslím si, že to je velmi dobrý přístup takhle. No ale jo, promiň, za tebe taky. To jsem pochopila, evidentně s tebou souhlasí i v muzeu. Evidentně s tebou souhlasí. No, ale já... Ne, no, OK, dobře. Je to názor, že jo? Tohle je to fakticky názorová věc o zkušenosti a ne každý má, lépe řečeno, prostě ne každý je tomu otevřený. No, takže to asi... Někteří lidi, kteří už jsou delší dobu v tom, tak už třeba ten nadhled na to nemají a byli by cepovaní nějakým jiným jako režimu a myslí si, že bychom měli pořád jako oportunisticky defenzivně spíš jako bránit tu vědu a jako pořád být tou institucí, která by měla tu vědu nějakým způsobem nebo nějakou kvalitu jakoby držet, což my držíme, protože my třeba máme teďka za poslední 3-4 roky 2-3 články v Natureu a jeden v Science, jako Národní muzeum, což jako není to, jako na akademii věc samozřejmě i taky dobrý na určitý ústavy, ale jako na Národní muzeum je to, jak říkám, pecka. Jo? A to my děláme, takovouhle věc, to je paralelní, ale jako v té prezentační rovině, která je a cílí na většinu návštěvníků, od dětí přes rodiny s dětmi až po prostě lidi ve středním věku až po seniory, tak prostě to nemůžeme. Takže ano, my si držíme tu úroveň, vědeckou úroveň hlubokou a jednou jako velmi prestižní, ale nesmíme ji překlápět do té prezentační roviny. A to je něco úplně jiného a to právě ne každý zvládne. Mm-hmm.
Tak já si k tomu možná, ale chci se dostat potom ještě k té vědecké činnosti, ale to si nechám trošku na později. Já jsem se totiž ještě chtěla dostat k tvým studiím, protože jsem se o tebe dozvěděla, že jsi byl na velké množství i stáží během vysoké školy a to hodně v zahraničí, právě myslím si, že všechny byly spojené vlastně s nějakou tou geologií. Mohl bys mi říct, která byla pro tebe asi nejvíc, která tě posunula úplně nejdál z těch zahraničních stáží, kde jsi byl? Byly hlavně zaměřeny ne úplně na studium, ale spíš jako na geologii, jako v té oblasti. To byly spíš pobyty, než jako stáže na univerzitě, byly to spíš pobyty. Za mě asi nejsilnější do z geologického pohledu, tak já miluji Island, teda v tomhle případě. Island je prostě to je meka geologů, kam musí každý být. Tak teď to bude, je to znát sáspoň, to nebylo vytržení z kontextu, ale už nám jako na škole vykládali, že největším nepřítelem geologa je vegetace. Jo, že prostě je to všechno porostlý a není to vidět, co pod tím je. Ale samozřejmě jako znát sáspoň. Jak jsem měl na začátku, je to s tím propojení. Ale prostě ten Island je to taková, jako kdybyste cestovali v čase, dostali jste se prostě několik desítek, stovek milionů let zpátky, jak mohla vypadat vlastně naše planeta. Je to mladý ostrov, který je ještě pořádně porostlý vegetací, není tam skoro žádná fauna. Je to takový skutečně jako pravopočátek, jako suchozemský pravopočátek a to se mi prostě strašně líbí. Co se týče jako věcí, tak chtěla zeptat, ne v pohodě. Když teda říkáš, že je to exkurze jako kdyby do 100 miliony let, stovky miliony let zpátky, ale říkáš, že je to mladý ostrov. To jako myslíš tím, že prostě když vznikne nějaká nová suchozemská věc, tak prakticky to začíná od začátku všude vždycky stejně, když se to stalo před 100 miliony let anebo teďka? Tak to bylo myšleno. Přesně tak, je to v zásadě tak, že jako by ty první... jak bych to řekl. Začínali, když vznikla planeta, že, tak jsme tady měli docela divoko, horko, hodně vody a život vzniklo ve vodě. A potom ta suchá zem, nebo respektive ta zemská, jak by se to dalo nazvat, aby to neznělo úplně nějak ultraodborně, ale prostě pevnina, vznik pevniny prostě byl spojený se sopečnou činností, že tvorba ostrovů. A vidíme to pořád dneska, vlastně nic nezměnilo, planeta je to stejná. Nemusíme některé procesy vidět jenom za náš život, jo? Že to trvá prostě delší dobu, ale v některých minimálně v těch sopečných aktivitách, tak ty procesy jsou velice zrychlené a můžeme vidět tvorbu ostrovů vlastně skoro online dneska. A vlastně jeden z těch věcí je vlastně Island, který leží na kontaktu dvou litosférických desek, vlastně který prochází skrz ten Island. Já jsem tam stál, to je něco neskutečného, když vlastně stojíte a přeskočíš jakou díru v vozovkách a jsi na jiný litosférický desce. A zkoušel jsi se tam potápět? Protože ono je to vlastně zatopené. A vlastně ta je to zatopený. Mm-hmm. Ale je vlastně ten Island je tam prasklý. Jo, já jsem tam totiž taky kvůli tomu jela. A to je něco, když se to jenom člověk učí, že tedy jako z vnitrozemského státu prostě uprostřed Evropy a čteš si o sopkách a o tohle a teďka ne, tam litosférický desky, už to máš tak jako zaběhlý, už to máš jako vásničku a najednou tam stojíš prostě na tom místě a vidíš tu ohromnou masu. No takže díky tomu kontaktu vlastně tam vzniknul ten ostrov, který je relativně malý. No a právě proto tam jako začínají ty věci teprve se kolonizovat, mají tu vegetací, začínají tam růst ty věci, které prostě, jak to mohlo vypadat, jsou tam nízký stromy, skoro nejsou stromy, že jo. Z původních zvířat tam snad je jenom ta liška polární, pokud já vím. Takže jako všechny věci jsou tam spíš zavezený. Takže tohle mě se na tom líbí, že je to taková jako věc, jako fakt cesta časem, kdy se podíváš, jak asi mohl vznikat ten život jako na jednom z těch půlky pevniny, který tady byl dřív. Jo, Island je pro mě taky asi číslo jedna, co se týče mých cestovatelských výprav, samostatně laických, ale ne extrémně odborných. Co je ale zajímavé, tak vlastně na Islandu je taktéž naleziště vlastně z kamenilin, jenomže z období, jakože jsou to vždycky nějaký listy. Je to tam, protože tam je nějaká naleziště nějakého hnědého uhlí, nebo trošku jakoby mladšího, není tam černý, ale je tam hnědý. A právě, že jsme byli se kouknout na ty břidlice ještě a dovezla jsem si taky, nebo labřičnou vyfotila, protože se to tam nesmí odvážit z toho místa, ale mají to tam. Není to moc známá věc, protože moc možností tam najít není, jelikož je to fakt hodně mladý. Každopádně sopky, moje milovaná věc a také ty litosférické desky tam jako vidět. Já jsem neplavala, protože je na mě moc studený, takže já bych tam asi nevplavala. Nevplavala do mezi to. Ale viděla jsem videa a je to fakt super. Je to super, no. Tak.
No, takže no, vlastně... Je tam nejvíce škoda, že tam je tak obrovský množství turistů, no, že je tam člověk je pořád jako... No, aspoň my, co jsme tam byli, tak to bylo hodně náročné, takže takový jako najít si tam ten prostor, koutek je už tím dál složitější. I když teďka asi ne, zase tím covidem. No, s tím covidem asi ne, ale já jsem tam byla v době, kdy tam měli tu finanční krizi, takže tam toho zase tolik lidí nebylo, což bylo nejlepší období, protože tam bylo hodně levno na Island, takhle. Dneska je to mnohem výš, dneska je to horší. No ale každopádně, aby jsme se dostali i k tomu muzeu, protože tady jsme stále vlastně od zmínek toho, že jsi studoval něco z ekonomií, dělal jsi jako bankéř v bance, a potom si vlastně si řekl OK, tak raději budu studovat nějaký přírodní vědy, geologii a tak dále. No a dostal ses až směrem, pravděpodobně jsi teda lokalizovaný v Praze teďka, je to tak? Ano. Jo. To znamená, dostal ses až vlastně z té svojí milované Moravy, ses dostal do Prahy. A jak se vlastně člověk může stát, nebo jak ses vůbec dostal, nebo proč jsi vybral vlastně práci v Přírodovědském muzeu? No, ono to bylo rok 2011, byla, že krize doznívala ještě tehdejší finanční. Já jsem byl ve čtvrtáku na geologii a vlastně jsme uvolnila. My totiž jako mineralogové, tak na ústavu geologických věd, v Přírodovědské fakultě, jsme měli velmi dobrý vztahy právě s mineralogy tady v Národním muzeu, i v Moravském zemském muzeu, ale tady taky v Praze. Takže když se pak uvolnila pozice tady právě na elektronové mikrosondě jako operátor, tak vlastně přišla ta informace do Brna. No a mě vlastně můj školitel tehdejší doporučil a vlastně tomu tehdejšímu vedoucímu tady to oddělení a já jsem na pohovor a on mě vlastně vzal, takže já jsem zjistil, že vlastně těch možností, kam jít, minimálně do toho startu zase jako v rámci mineralogie, i celkově geologie zase tolik není. Bohužel se u nás netěží tak, jak se těžívávalo dřív, dělají se nový lomy vůbec, prostě to znamená hnědý uhlí, třeba to už doznívá, černý uhlí taky se zavírá, že na Ostravsku. Takže vlastně těch možností a těch geologů zase není tolik potřeba. Mm-hmm. A takže se jako nemůžeš moc vybírat. Takže když najednou přišla tato možnost a navíc se to na mikrosonda mě bavila, mě bavilo studovat vlastně ty minerály. Já jsem nejsem úplně sběratel v tomhle směru, spíš bavilo poznávat, jak ty věci fungují a jak se chovají. Takže ta mikrosonda v zásadě byla jako jedním z nástrojů analytickým, který tohle nahlédnutí vlastně pod pokličku těch minerálů umožňuje. Takže mě se to líbilo. Navíc ta mikrosonda tehdy nefungovala úplně tak, jak měla, což byla pro mě taková povahová věc, jakoby výzva, že třeba ty věci rozjet. Takže jsem se prostě stěhoval do Prahy a začal jsem bydlet v Praze. No a teďka mi ještě vysvětli. Ono totiž většina lidí rozumí tomu, že když studuješ třeba obor přírodovědeckého směru, tak potom můžeš pracovat v laboratoři, což zní, že vlastně si prakticky udělal i ty. No ale většinou veškeré laboratoře jsou spojené buď to s univerzitou přímo, to znamená tam, kde vlastně třeba si studoval, tak tam je laboratoře, protože se tam zároveň učí studenti, ale potom se tam dělá i ta věda. Nebo existují, řekněme, laboratoře, které jsou komerční, což mají nějaké firmy, protože to souvisí třeba s tou prací, zmínil si třeba ty doly, těžbu, tam si to umím představit. Jak to ale funguje, že vlastně Národní muzeum má svoje laboratoře? Je to tak, teda chápu to dobře? To je tak, úplně klasické, jakože i ono, i vlastně muzeum má svoji vědeckou činnost ve smyslu laboratoří. To je tak, jsou zásadně výzkumná organizace, to se málo ví, jako my jsme na seznamu výzkumných organizacích a dokonce, když se dělalo, já teďka bych neflásnul, řeknu pár let zpátky, ale to zhruba 3-4 roky zpátky, se dalo srovnání těchto výzkumných organizací, nejenom v rezortu kultury, ale jako ne všechny, samozřejmě muzea jsou výzkumnou organizací, jo, ta definice ty výzkumné organizace, ty to asi znáš, ale prostě není to tak, že každý, kdo píše nějaký článek nebo vydává knížku v muzeích nebo institucích, tak je výzkumná organizace. Není to jako, je to terminus technicus, ale je to vlastně o tom, že musíte splnit určité náležitosti, abyste byli zařazeni na seznam výzkumných organizací v České republice. Národní muzeum to je a není to automatické. A díky tomu vlastně Národní muzeum je v zásadě na úrovni různých ústavů, akademie věd, univerzitních pracovišť a jsme vlastně úplně stejní. A když docházelo ke srovnání, myslím si, že před těmi 3-4 lety, ale je to důležitý, tak bylo 220 výzkumných organizací v rámci České republiky a Národní muzeum bylo na 50. příčce.
Takže ono to jako není, samozřejmě nemůžeme soupeřit úplně s akademií věd, s univerzitami, které přímo to je jejich jako hlavní činnost. Pro nás si pořád máme na starosti obrovskou sbírku, kterou musíme spravovat a chránit a uchovávat, aby tady byla pro další generace. Takže to je jedna z našich činností, ale byli jsme na 50. místě, což je jako skvělý. A to 50. místo se myslí tím v třeba množství, řekněme, publikací v impaktovaných časopisech, nebo co se tím myslí 50. místo? Bylo to ještě v době takzvaného kafemlenku, takže v době jakoby rivolových bodů. No. Teď už se to mění přece metodikou, ale tehdy to bylo přepočet na rivolivní body. No a ještě teda, ty jsi před chvílí v našem rozhovoru ještě zmiňoval, že máte několik publikací v Nature a Science. Dokázal bys třeba nějaký zmínit, nějaký fakt velký, což je velká věc, teda to si myslím, že i laici si uvědomují, že mít takhle publikaci je fakt něco ve vědě, takhle skončit v Nature nebo Science. No, já teďka, asi bych nejvíc zmínil, asi nejčerstvější článek je z dubna letošního roku, kdy vyšlo v časopisu Nature a já teďka se chodím, abych... Klidně se podívej a můžeme teď tak chodit potom i odkaz vlastně do popisku, takže úplně v klidu. Takže on to je Nature, nebo to čistý Nature. Bylo to Nature Ecology and Evolution. A byl to článek, který byl vlastně dělán na našem sbírkovém předmětu na lepce ženy, která byla nalezena v jeskyni Zlatý kůň v Koněprustých, jeskyní. A v zásadě kolegové s Max Planck institutem v Německu přišli na to, že ta datace, která tam původně byla na té lepce, že byla mylná, byla to způsobeno hlavně díky tomu, že byla zakonzervována a ošetřena v rámci preparace hovězím lojem, to znamená, že to zkreslilo vlastně několik pokusů o tu dataci, a když najednou tohle rozpoznali a byli schopni se dostat hlouběji, tak na základě toho studia genomu zjistili, že je to daleko, daleko starší a v zásadě se z toho původně 15 000 let starého předmětu stal předmět 45 000 let starý a je to v zásadě doklad, první doklad vlastně homo sapiens v Evropě. Takže vlastně z lepky, kterou jsme měli desítky let v depozitářích od 50. let, a považovali to, i když tehdejší antropolog profesor Volček už to jako považoval, že to bude starší, ale právě ta datace, která se později dělala, to všechno jako řekla, tak to všichni odložili. Tak to je teda mladší. No ale teď, když se dělají ty expozice, tak se prostě je to předmět, který má nějakou významnější hodnotu nebo informaci nebo příběh, který by stál za to vystavit, no tak na to kolego řekli, tak to uděláme znovu tu dotaci a zkusíme. No a na nějaké toho vlastně zjistili, že to je výrazně, výrazně starší, je to vlastně první doklad, možná ten starý v Evropě, to je žena ze Zlatého koně a publikovalo se to v Nature. A nebo třeba ještě, no? Já jsem se jenom chtěla k tomu zeptat, protože to mi nahrává na to, jak teďka jsem dělala ten chemický adventní kalendář. A ty jsi říkal, že se to datovalo a zmínil jsi teda ještě k tomu ten genom. Datovalo se to normálně karbon-uhlíkovou metodou, nevím, jak se to řekne česky teďka. Nebo vlastně, když jsi ještě zmínil, že oni byli schopní z téhle 45 000 let staré lepky izolovat nějaký genom, tak jak se to teda dělalo, to určení stáří? Teď už jdeš do té chemie víc, což chápu. Tady je bohužel datace... to jsou zrovna ty věci, kterým rozumím já třeba víc. Jo, rozumím. Je to v zásadě, bylo to skutečně jako sekvenace genomu, proběhla. Takže našli, vlastně podvrtali, dostali se skrz tu část, která byla právě silně ovlivněná tím hovězím lojem, tím tou penetrací, takže se dostali k tomu k jádru a čistým vlastně čistému materiálu, kostnímu materiálu. A na tom se udělala sekvenace genomu, která vlastně potvrdila, že tam je výraznější vliv jako genomu neandertálců, což vlastně bylo to, na základě čeho se jako usuzovalo vlastně poměru toho genomu, toho neandertálství v tom to nějakým způsobem zasadil do nějakého období, které by muselo být před nějakým zase obdobím. Ale jak říkám, nejsem antropolog a nerad bych se tady do toho poučil, že jinak to
abych to... Nepůjdeme hlouběji, nepůjdeme. Každopádně můžeme... Ale je to radiokarbonová jo. Datace. Jo, je to radiouhlíková, dobrý. To znamená, jo, to je jako strašně zajímavý, že my jsme dneska schopni prostě izolovat takhle z nějaký lepky, která je prostě někde vytažena. A jsme schopni vyizolovat vlastně... vůbec nějakou genetickou, nějaký prostě nukleový kyseliny a z těch jsme schopni třeba nějakou sekvenací najít právě určitý řekněme, oblasti, které třeba jsou právě více ty neandertalské, jak dneska jakoby považujeme, a je to fakt jako fascinující. No ale teďka, teda ať se nebavíme teda o té chemii jenom, ale jdeme zpátky, co si teďka pěkně tady načal. A to je to, že Přírodovědecké muzeum nebo celé Národní muzeum, což teda, mohli bys mi teda, první otázka je, jestli bys mi to mohl jakoby rozdělit, co to znamená Národní muzeum a co to znamená Přírodovědecké muzeum, Národního muzea. A druhá otázka, jenom jestli, no. Já to jenom takhle dořekl, ať to nezapomenu, jestli bys mi právě mohl říct více o těch vašich sbírkách, jo? To znamená, co to vlastně, o co se staráte a tak. Takže se může začít těma rozděleníma. Tak Národní muzeum je název, která, já to bych chtěl někomu vysvětlit, aby se právě v tom lépe zorientoval, tak je to takové, já tomu říkám, to je taková střecha. Jo. Střecha, pod kterou je 5 různých muzeí. Uh-huh. Národní muzeum jako celek združuje 5 muzeí. Je to Přírodovědecké muzeum, Historické muzeum, Knihovna Národního muzea a taky České muzeum hudby, a Náprskovo muzeum. Všechny tyhle 5 muzeí patří pod Národní muzeum. A každý má své ředitele, každý má své objekty a ty mají své sbírky. A Přírodovědecké muzeum je vlastně, když před více jak 200 lety v roce 1818 zakládali Národní muzeum, dnešní Národní muzeum, tehdy to bylo Vlastenské muzeum, ne Vlastenecké, ale Vlastenské. A tak ho zakládali tak, že do ní vložili sbírky a různá knížata a hrabata, která měli na svých zámcích a tehdy prostě bylo trend sbírat přírodniny, mm-hmm. už to byly různý trofeje, nebo hlavně minerály třeba, botanika, knížky, tak tam vkládali vlastně svoje sběry a takže první vlastně sbírky Národního muzea byly sbírky přírodnin. A byla to třeba mineralogická sbírka, byla jako jedna z nejstarší botanická, paleontologická, třeba knihovna. Takže to bylo jako to, co darovávali ty zakladatelé do toho fundusu, toho muzea. Mm-hmm. A už je více, potom se to různě rozrůstalo, vyčleňovalo, potom přišli Náprskovo muzeum v počátku 20. století a potom později, myslím, že v 80. letech přišlo jako poslední České muzeum hudby, které se přidrželo k Národnímu muzeu. Národní muzeum jako celek má asi přes 30 objektů po republice, z těch, že většina z nich je i přístupná veřejnosti a spravuje sbírky o velikosti odhadováno na 20 milionů sbírkových předmětů a z toho vlastně 15 milionů sbírkových předmětů máme my v Přírodovědeckém muzeu. Takže jako by poměr... 15 milionů. 15 milionů. Pane Bože. A z toho je půlka hmyz, takže to je, jako já vždycky říkám, to je nejlepší věc, protože je toho nejvíc, ale zabírá to nejméně místa. Takže tam nemáš problém s tím, že ti tam za chvilku dojde místo na ukládání toho hmyzu. Zatím. Zatím, ale samozřejmě starat se o to a uchovávat to v nějakém stavu, aby to bylo předáváno dál. To znamená, že logicky asi 15 milionů předmětů nejsou schopni návštěvníci samozřejmě vidět. To znamená, že vy máte asi nějaký prostě někde schovaný obrovský sbírky a jenom část toho se vystavuje vlastně veřejně, takhle. Jo, když si... Přesně tak, no. Zase mi se dalo říct, že máme vystaveno teďka procento. Jako z toho, co je viditelný v historický budově a nikdy to nebude jinak, mm-hmm. prostor na to není a hlavně to už je jako kontraproduktivní. Mm-hmm. Ono, když chceš něco říct s tou výstavou nebo expozicí, tak nepotřebuješ to mít zaskládaný prostě i s různýma zvířatama a tak. Mm-hmm. Takže už jako by mít ani nenapěchujem do té budovy, mm-hmm. historické budovy na Václaváku, mm-hmm. ale máme svůj depozitář, máme areál v Horních Počernicích, což je směrem, když jdete na Mladou Boleslav nebo na Hradec Králové, je to takový velká průmyslová zóna, my jsme tam, nebývali jsme tam, a teď jsme takový zasazení do průmyslové zóny. Máme tam postavený areál, máme tam postavenou budovu, která byla v roce 2002 dokončena a postupně se tam začaly stěhovat všechny oddělení, protože byly rozesety po celé Praze a okolí. A, takže až v roce 2014, takže nevím, jestli to budou v tom posluchači orientovat, ale 2014 je v zásadě termín, kdy jsme se tam sešli všichni, právě kolegové entomologové byli
po desetiletí v kunratickém zámku a pak se přestěhovali k nám, takže jsme se zkompletovali a máme teďka všechno pod jednou střechou, což je paráda. Kolik lidí se musí starat, kolik lidí tam máte zaměstnaných, aby se starali o tyhle sbírky, aby se to uchovávalo? No, jak teď odpovím trošku zase na cásku, jo, aby to nevyznělo to, ale v muzeu nikdy není dost lidí. Jo, jasně. Nikde na světě. Prostě čím víc lidí máš v muzeu, tím víc sbírek najednou máš. Minimálně co se týče přírody, protože pro nás přírodovědecké muzeum, když se to překládá v angličtině, nebo když je to po světě, tak je to Nature History Museum. Prostě muzeum přírodní historie. Ale my tu historii zásadně dokumentujeme, tu přírodní historii. Takže my sbíráme pořád současnou recentní věci a pořád rozšiřujeme ty sbírky. Proto je pro nás jako těžký vysvětlit kolikrát, že prostě potřebujeme jezdit do toho terénu, protože ty věci mizí, bohužel, druhově, hlavně se týče hmyzu, tak strašně rychle ubývají druhy a potřebujeme prostě to rychle zdokumentovat, dokud je ještě možnost, protože spousta, už je teď doba, kdy už spoustu věcí neuvidíš nikde jinde než muzeum, bohužel. A takže kolik je lidí? Momentálně máme 84 zaměstnanců v rámci přírodovědeckého muzea, je to asi nějakých 64 úvazků a celkově v muzeu, myslím, že pracuje nějakých 450 lidí v Národním muzeu. No a teďka z těch milionů předmětů, co máte, co považujete, nebo co ty považuješ osobně, Ivo, za největší poklady, které tam máte? No, určitě, co jsou největší poklady, co tam máme, jsou věci, protože jsou věci takové, které dali světu nový druh. Jo, ať už je to druh rostliny, ať už je to druh živočicha, ať už je to druh minerálu nebo fosílie, tak to jsou takzvaný, říká se tomu, typový materiál a je to vlastně, je to v zásadě poklad a podle toho se i posuzuje podle vědeckého pohledu je úroveň té instituce. Muzea celkově po světě, přírodovědecká, když se bavíme hlavně o přírodovědeckých muzeích, se specializují na to, že popisují nové druhy. Je to taková jako činnost, taková jako základní výzkum a specializují se na tom muzea hodně. Takže se dělá taxonomie, takzvaně říká. A to je prostě takový muzejní chleba, takže my se specializujeme na věci, které jsou nové, hlavně se týče druhů. Entomologové s tím zatím problém nemají. Ty nestíhají chvílema popisovat nové druhy a už jim docházejí jména, takže už dávají třeba jména podle postaviček ze Simpsonu a prostě jsou to už takový, jako už je toho tolik, že prostě už skutečně jména docházejí. V minerálu je to, že se jich objeví třeba stovka maximálně za rok po celém světě a my třeba jsme u toho, třeba, že my jsme třeba popisu 5, 6, 7 minerálů, což je jako skvělý. A entomologové teda popisují nové druhy a u zoologů tam záleží vždycky na dané specializace, na té dané skupině, protože u savců už prostě těch savců nových moc není, u ptáků taky ne, takže tam se zkoumají třeba v rámci ptáků, zkoumáme hodně migraci, že máme i kroužkovací stanici, to nevím, jestli jsi viděla, máme kroužkovací stanici. Nebyla jsem v ní, ale četla jsem. No, takže naši kolegové vlastně koordinují kroužkování ptáků po celé republice, máme asi 400 dobrovolníků a za rok se na kroužku asi 200 000 ptáků. A vlastně ty ptáci dostávají kroužek na nohu, samozřejmě podle velikosti, nemůže, že ty skřivan letět s kroužkem pro labuť, to by asi moc daleko nedoletěl, ale dává se to prostě poměrově podle hmotnosti těla toho živočicha o to ptáka. A tady kolegové prostě dělají ohromnou práci, která je skvělá. A navíc na tom kroužku, když jsem zapomněl říct, je to jako Národní muzeum Praha. A tohle vlastně kroužek pak nám posílají z celého světa, že právě nalezli třeba tak a pošlou nám zpátky fotku toho kroužku a my zjistíme, kdy ho kdy kroužkoval na nějakém místě a tak dále. Takže ne všude se jako všechny oddělení řeší to, že by popisovali nové druhy, někde to prostě není možné, ale třeba u entomologie a mineralogie je to velice běžné. Takže podle toho se posuzuje prestiž a to jsou nejzácnější věci. Teda. Říká se tomu typový materiál, je to pak ještě různě rozděleno, aby to nebylo složité, ale v zásadě typový materiál je takový, že když najdeš teďka pod stolem někde, jak sedíš, tak tam najdeš pavouka a zjistíš, že ho budeš zkoumat a zjistíš, že je to vlastně nový druh pavouka, který ještě nikdy nikdo nenašel,
a nepojmenoval, tak ty vlastně na tomhle, co jsi našla doma pod stolem, uděláš popis, uděláš, zapíšeš článek, opublikuješ ho a tím pádem máš možnost ho pojmenovat. No ale ten exponát, který byl ten první na světě, ten, který ho vlastně našla pod tím stolem, tak ten je uložený a to je prostě holotyp, to je ten nejvzácnější materiál, že to je ten první, z kterého jste popsal ten nový druh na světě. Mm-hmm. A to jsou vlastně tím se jako učí jako prestižní instituce a pak jsou taky samozřejmě, kolik máš sbírek třeba vyhnulých druhů, když máš různě vyhnulý a živočichy, tak samozřejmě to je to taky prestižnější, protože nikdy neuvidíš. Mm-hmm. A to jsou třeba, jakože vyhnulý se tím myslí, že jsou to vypreparovaný zvířata třeba. Tím se myslí. Tak, no. Jo. Co máte? No, co máte ve sbírce třeba? Z vyhnulých zvířat? Třeba velescink. Víš, nevím, velescink. Vůbec nevím. Tak to tam potom taky nahodím. A jak se to ještě tam jmenuje? Velescink kapverský, je to takový, jak se to dal, takový jako vakovlk. Jo, vakovlk, aha. Tak to už mi něco říká, ale ten název jsem neznala. Velescink kapverský. Velescink je jako ještěr, ale máme i vakovlka, vyhynulého vakovlka. Velescink kapverský a jako ještěrka vyhynulá. A toto máme i vakovlka v našich sbírkách. Máme i jako ptáka, dodo. Jsou to takové věci, které už jsou, které už prostě v přírodě nenajdeš a hlavně ve sbírkách máme. Zároveň nejsme jediní, kdy máme ve sbírkách, ale pořád jako je to věc, která je prestižní, ale tyhle věci se moc nevystavují, protože jsou vzácní, které by se poničily ať už světlem nebo klimatem, tak by samozřejmě ta ztráta byla obrovská. Takže když tak nějaký třeba výstavě na krátkou dobu, ale ne na nejlepší dobu. To znamená, třeba tady v tomhletom, třeba u těch vyhynulých, vím, že jsem četla zase z pohledu genetiky nebo molekulární biologie, že oni se pokouší třeba získat z toho ten genom z těch vyhynulých zvířat a zkouší to, že by to, jestli by to nešlo právě třeba znova, nějaký příbuzný, včetně třeba mamuta a podobně se snaží spojit nějak s genetickým, s genomem vlastně slona a snaží se třeba udělat takový embryo, který by donosila slonice a potom porodila vlastně mamuta. Jo? To znamená, že jsou takové věci. Kdo ví, jestli náhodou nebudeš ještě jako ředitel přírodovědeckého muzea u zrodu toho, že se budou některá vyhnulá zvířata fakticky znova rodit. Ale tohle je zase budoucnost té genetiky. No? To mi taky nahráváš, protože jedna další věc, jak jsem tam na začátku, kde se jako by nejvíc líbilo, nebo měl největší vliv, tak kromě Islandu, to byla i Sibir. My právě spolupracujeme s Jakutskem, republikou Sacha, kde mají muzeum mamutů a právě díky tání a oteplování planety, tak to je permafrost a vypadávají z toho právě mamutí kly, mamutí nohy, choboty. Šavlozubí tygři. Ano. Měkkou tkání, všechno měkký tkáně, takže bychom tam byli, protože bychom chtěli rádi přivést tuhle výstavu mamutí balíř, takzvaný do Prahy. Takže i kolegové, právě jsme tam úzce spolupracujeme a doufám, že se to podaří dotáhnout do konce, aby jsme tady tak za 2 roky měli něco, co prostě v Evropě ještě nikdy nikdo neviděl. Nám z toho padala čilist, teda když jsme to tam viděli, když tam vidíš najednou chobot mamuta se srstí a do toho právě tam i oni řeší genetiku s Japonci a tam se jim to zatím moc nedaří, ale je to něco. To je něco, no, jakože mamut někde zapadnul do nějaký bažiny, tam zamrzl a dneska se nám to zase rozstává díky tomu vlivu. Sice se uvolňuje hrozně moc metanu vlastně do toho, do atmosféry, globální oteplování, no, je to začarovaný kruh, ale vypadávají z toho právě neuvěřitelné věci. Pro mě tohle to je určitě jedno z míst, kam bych se chtěla podívat, i když nám teďka Rusko trošku zahrává si s těma vízama, takže se tam asi jen tak nedostanu, ale je to velký sen to vidět na vlastní oči. Takže pokud to vyjde, že to bude v Praze, tak jsem určitě první návštěvník, který dojde. Můžu ti ukázat nějaký fotky klid. Tak, wow, takový podpultovky. jo, podpultovky. Krásný fotky, videa, jak když to tam vymaví. No, možná se, tak to si potom to asi napíšeme ještě, protože tohle to je úplně fascinující, nebo se stavím v Praze a můžeme se ještě pobavit. Jo? Bylo by to hrozně zajímavý, takže určitě. No ale každopádně, než bude tahle ta extrémně zajímavá výstava s mamuty vlastně skoro zaživa, tak mohl bys mi říct třeba, co teďka vlastně vystavujete, nebo co jsou teďka výstavy, které máte v Přírodovědském muzeu? Jak jste zmiňoval na začátku, tak 5 let jsme teďka intenzivně připravovali stálý expozice v Přírodovědecký. Byl to vlastně největší expoziční projekt,
jako všech dob se dá říct, a teď to nemyslím nějak jako zakomplexovaně, anebo nějak jako megalomanský, ale skutečně to tak bylo. V zásadě do poloviny té historické budovy, což je už samo o sobě obrovská, tak jsme dělali dvě patra naraz jako projekt. To bylo 3,5 tisíce metrů čtverečních, které to probíhalo velmi intenzivně a snažil jsem se vlastně ten projekt vést tak, abychom využili té příležitosti, že děláme asi úplně nové expozice pro novou generaci lidí, ale zároveň děláme expozice na dlouhou dobu, to znamená, my odhadujeme střízlivě 15-20 let. A to už jako, když něco takového připravuješ, tak už musíš hodně, hodně, hodně přemýšlet, jak to pojmout, aby ta věc vydržela, nezestárla. My jsme, takže tohle byla věc, kterou jsme, jedna z těch expozic se jmenuje Zázraky evoluce, kdy jsme otevřeli v září letošního roku, je to zoologická expozice a spolupracovali jsme na tom se 130 lidmi z celého světa. Je to mezinárodní věc, protože se mi podařilo vytvořit tým jako mezinárodní. A to, jako to, jestli se to provedlo nebo ne, to už nechám na vás a na posluchačích, ale rozumím, doporučuji to vidět a je to, snažili jsme se trošku posunout to výstavnictví v České republice i v Evropě trošku dopředu. Je to takový, čím se ptají, kde jsme se inspirovali. Není to jakoby jedna inspirace, že bychom kopírovali nějaký muzeum. Je to spíš, jako, tomu říkám jako Moravák, vlastně výběr z bobulí z různých prvků, z různých muzeí, který jsme se jako snažili z toho udělat jako víno, který bude chutnat ideálně všem, což je další problém. A Takže jsme spolupracovali obrovsky, jsme muzeum investovalo do nákupu nových zvířat. Máme 400 nových zvířat, které se preparovali přímo pro ty účely, nejlepší preparátoři prostě v Evropě. Takže a spolupracovali jsme s kreativním průmyslem. Takže je to udělané hodně i na, aby se to lidem líbilo, takže takový jako na design, ale zároveň je tam schovaná informace, že když tam zůstanete celý den, tak vám z toho praskne hlava. To je ta současná výstava okna do pravěku, je to tak? A pak další je okna do pravěku, to jsme otevřeli teďka na konci listopadu, to je další patro, tam se to rozdělilo kvůli náročnosti instalace, ale v zásadě to jelo pořád spolu. Takže okna do pravěku je paleontologická expozice, která je zaměřená na vývoj našeho území, právě v základě nálezů, fosilních nálezů na našeho území. A okna do pravěku, protože v jednotlivých těch obdobích jako prvohory, druhohory, třetíhory, čtvrtohory, jako nakukujeme oknem do té historie a díváme se jenom třeba vždycky na jeden vybraný třeba výraznější fenomén, který tady zrovna v tom období byl. Takže není to chronologicky jako vyprávění komplexní jako vývoj našeho území, to prostě nejde. To se učí prostě na výšce strašně dlouho, to by nedávalo. Já si myslím, že by to ani lidi měli hodně problémy pochopit, takže spíš jsou takové vybrané momenty, takové fragmenty, které ukazují ten vývoj to naše území, že nechci říkat Česká republika, protože prostě před půl miliardou let Česká republika nebyla, ale prostě našeho území, které se před půl miliardy let bylo na jižní polokouli. No a ještě mimo jiné v tom patře jsme otevřeli salnetiluritu nebo nerostné bohatství Čech, takže minerály, máme tam přes 6 000 minerálů vystavených, takže kdo má rád minerály, tak si přijde určitě na své. No a řekni mi ještě, ono dneska, já nechci nějak generalizovat, ale je mezi třeba mladšími lidmi populární vůbec chodit do muzea? Nepřipadá jim to třeba jakoby starý, že jdou, koukají na něco a mají si to přečíst a vidí nějakou vitrínu s něčím vyspaným. A jak se vám daří třeba lákat ty mladší lidi do muzea? Jak se to snažíte uchopit? No, teď jako spíš, kdo je mladší? Jako středoškoláci asi. tam je to složitější, pokud to nemají samozřejmě befelem od školy. Dneska jsem tady mám neprošel, protože že je dva dny před Vánoci a všichni byli, školy využívali ty poslední dny na to, vyšli, takže dneska to bylo úplně narváno, navzdory tomu je bylo hezký počas. Ale, takže ty středoškoláci méně, ale daří se, protože vidím, že to hodně mládne ty lidi, kteří tady navštěvují, protože myslím si, že se podařilo udělat atraktivní, pohledově atraktivní vizuální věc, která a tím, že mají třeba u nás děti do 15 let, nebo se dají říct děti ještě v 15 letech, ale do děti do 15 let mají vstup zdarma. Takže minimálně jako nám při základní školy se tam se dostává, že tam potkáváme jako ta skupinku, že jsou kamarádi, že tak jako různě jsou třeba po Praze zvedou si prostě do muzea. Není to tak
masivní, jak by to asi mohlo být, ale mám z toho dobrý pocit, protože to jako atraktivní je a ideálně, kdyby tady ty lidi prostě trávili volný čas, jako by svůj volný čas, aby to nebylo jen takový to, že jdu do muzea, jak se říká vtípek u nás muzeu, že do Národního muzea se chodí dvakrát za život, třeba jednou jako dítě a po druhý jako se svýma dětma. Tak to ne, jako by se líbilo, kdyby to byl prostor, kdyby prostě lidi chodili takový to, že neví, co budou dělat neděli odpoledne, když prší a prostě jdeme do muzea. To znamená, myslíš, že to je atraktivní pro lidi třeba zajít si do muzea, protože to je třeba super místo na rande. Třeba no, no, že to je cool, prostě máš tam že, dinosaury, tam je trhají žraloci, máš tam mamuta, prostě tak si dáš jako selfiečko, hodíš to na Instagram a už třeba to naláká další a další, takže jo, ty expozice, když jsme dělali, tak jsme tam takhle mysleli i na tyhle návštěvníky, který se rádi fotí, takže tam tyhle prvky jsou, takže 17-metrová krakatice, máš tam prostě žraloky, máš tam dinosaury, mamuty, protože všem se můžeš vyfotit a poslat to komukoliv. Takže ano, je to cílený na takovýhle i jako... Takže říkáš Instagramable a tím pádem pojďte a sdílejte a ještě hashtag jasně. Národní muzeum a tak. Sledujte Národní muzeum na Instagramu a ideálně na Facebooku. Jo, zrovna na Facebooku, nevím, jestli tam tolik těch mladých je ještě, ale na tom Instagramu, pokud jste třeba, tak tam si myslím, že tam si myslím, že je šance. Jsme dokonce nás propagovali, Leoš Mareš teďka nedávno na ranní show na Evropě 2 na Instagram. Tam to byl ten kryptonit, co? To byl ten kryptonit, no. takže je skutečný. To se kdo ho má? No jasně, že je skutečný. Se musí vidět. Musíš přijet do Prahy a tě musím ukázat. To jsi neviděla ještě. No to není zelený. Určitě ale... jsem ho neviděla, ale ráda bych viděla, jak teda ten Superbat s tím teda zpropagoval kryptonet, aby jsme se na to koukli. Takže tam, když tam někdo přijde, tak bude vidět skutečný kryptonet. No jasně. Dobře. A určitě jakoby nepotkáš to Supermana právě mezi návštěvníkama, což se omlouvám dopředu všem. Ne, ty mám moc, moc práce, to je jak Santa Claus. Ty mají moc práce. No, dobře, no. Každopádně já jsem asi doptala všechno, co jsem o tobě anebo o muzeu chtěla vědět. Každopádně máš tady prostor, kde bys chtěl třeba něco nazdílet mým posluchačům, co třeba tady nepadlo a myslíš, že to je důležitý. Bylo by tam něco? Teďka v rámci muzea, myslíš? Jako cokoliv ti napadne, cokoliv jsme se bavili, jestli bys chtěl třeba něco doplnit nebo vzkázat. Já bych chtěl, aby... se muzeum, jako a teď nemusím o Národní muzeum jako takovém, ale celkově, aby se muzea postupně jakoby nebrala tak, jako za co nás spousta lidí má. A to je to, že jsme prachem zaprášená instituce, která je strašně konzervativní a jako neumí moc třeba zpracovávat půtavý věci, jako plnou výstav. Já bych chtěl říct, že prostě do muzea přichází nová generace a nové generace prostě lidí. A přicházejí mladí lidé, kteří přemýšlejí úplně už jinak. A chtěl bych jako jenom pozbudit, že i sledujte prostě naše stránky, děláme spoustu věcí pro školy, spoustu doprovodných programů, o který je velký zájem. A zároveň, pokud by třeba lidi jako přemýšleli o tom, že by to muzeum začali brát trošku jinak než jako suchopárnou instituci, ale že to je atraktivní věc, která má velký přesah. Je tam generace lidí, kteří milují prostě jako to muzeum jako takové. Prostě má to strašně silný brand, co se týče Národního muzea. Ty lidi prostě jsou ochotní tam dělat ve dne v noci, protože jim záleží na tom. A formuje se skutečně nová generace jakoby muzejníků, kteří stejně jako i to na západě zase to přichází postupně k nám, kdy prostě v tom muzeum nepracují jenom, jak se dá říct, jako staří lidé, kteří jsou před důchodem a nikdo tam jako nechce nikoho pustit. Není tomu tak, prostě to muzeum se omlazuje, přicházejí noví lidé a prostě ta doba už je jiná. Takže, což doufám, že i bude vidět na těch expozicích právě tady v té budově historické na Václaváku, takže je to nějakým způsobem vykročení a nějakým způsobem na, co byste mohlo říct, jako první růžek toho, co, jakým směrem by se mohlo muzeum prostě do budoucna vydávat. Takže
skutečně, aby to bylo cool, aby to bylo atraktivní, aby to bylo místo, kam chcete prostě jít. A není to tak, jako, že tam jdete za trest s rodičem a musíte tam s nima prostě 2 hodiny vydržet, než si to přečtou. Tak to máš velký cíl, to máš, nebo máte v muzeích velký cíl, protože tohle je skutečně přetrvávající názor, co se tak setkávám. Já ho myslím v hlavě taktéž, jenom já se to vždycky snažím nějakým způsobem zlomit a vyzkoušet, takže určitě se brzy podívám a dám ti potom vědět, nebo se domluvíme a dám ti vědět určitě. A dám ti pěknou kritiku, jestli skutečně se vám to daří takhle zefektivnit. Takže Ivo, moc děkuji za ten skvělý rozhovor. Padlo tam neskutečné množství věcí a myslím si, že bychom si povídali ještě hrozně dlouho, ale myslím si, že těch, já nevím už, jak se dlouho bavíme, tady 55 minut, takže já si myslím, že opravdu krásný rozhovor. Moc krát ti děkuju. Doufám, že se nám podaří třeba se i vlastně teda potkat, to se mi snad podaří dostat z té Moravy, se mi podaří dostat do Prahy. A prakticky, kdyby bylo něco třeba a chtěl bys třeba i něco více zpropagovat, tak se stačí ozvat a určitě minimálně na svých sociálních sítích jsem schopná cokoliv jakoby nazdílet, když to bude tedy aspoň tím směrem, tím přírodovědským. Takže moc díky. Já moc děkuji. Já taky moc díky za pozvání a držím tím moc pěstí, strašně se mi líbí, jak to děláš, a děláš to skvěle. Vůbec nechápu, jak to stíháš všechno zvládat, tak to je obsahový tvář. To bude právě to, ta energie a to nadšení, které mě jakoby posunuje dál, takže ano, pro mě to taková velká vize, kterou mám, takže ono to člověka dobí. Tak jo, přeji hezký Vánoce. Taky pěkný svátky všem, mějte se hezky. Ahoj. Jo? Ahoj.